Sibířan, už neví kudy kam, nebo co? Že si vytváří dramata. Stojí 12, miluje Kubienku. Hele, takhle, já jsem na stejně když si natočil reakci. Do dneška mi jeho fans píšou, že jsem úplně na palici. Což jako podle mě je totálně v pohodě, žádný problém s tím. Ale všiml jsem si, že stejně negativně jako já jsem kdysi reagoval na steje, tak dneska stejně na podobný hnoje reaguje úplně stejně. Už nám chlapec trošičku vyspěl a síba si vytváří dramátko. No tak pojď, bráško, pojď. Za dnešní video nejspíš dostanu zase bídu, ale dneska bych se rád podíval na... Zase. Sibiřané, co to dělat trošku tak, abys nedostával bídu? O, ne, že ne, jasně. Protože bizar a dostávání bídy jsou views a money, money, money. Jednu z těch více bizarních věcí, které jsem zaznamenal na internetu, a to je, že Kubinka se Stejem natočili spolu video. Ta... A proč je to bizární, můžu vědět? Ne, teda pominu ten fakt, že je to pro tebe bizární. to je v klidu, neznalost češtiny je dobrá, to je v pohodě, ale co je na tom špatně? Doslova do písmene před nějakou dobou, ty sám si přemýšlel, že natočíš video s Denisou. Co by na tom bylo špatně? Tady a natočil video, kde Kubenka jste je dělá na ženskou. Já se ono, no, proti jste nic jakože v zásadě v podstatě nemám, ale je to, je to bizar. Podívejme se na to a vám řeknu, proč si myslím, že to je fakt velký bizar. Tak to, to tak jsem, a... to jsem moc zvědavej. <laughs> OK, nice. Protože jsem prostě. Hajdý vás, <laughs> tady tady A, a zůstaň 12! A my jsme uh, nebezpečné duo, které nikdo nečekal Asi tak. Já nevím, co vám říkat, já tohle já nejsem zvyklý na prostě tady tohle jsou prostředí, nejsem zvyklý na to, protože se tady vidíme. Já no, dobře, takže ze za začátku už to prostě tady palím, protože víš co, všimneš se, tady, že oni jsou no dobře, feláci, to mi přijde hodně bizarní. Všichni. Počkej, co je na tom špatně? Jakože, Sibiřané, ty jsi ve spoustě případů natáčel s dvouma nebo třema klukama. Co na tom bylo bizarní? No mimo toho, že to bylo úplně DMNTní to, co jste natáčeli v několika lidech. Tam, jo, ale co Nevím, nevím, nevím. Já jsem se teďka vrátil z dovolené, já jsem možná úplně ztracený jako Goro před Tokiem, takže proč ne? Ty určitě víte, že to bylo z toho nejúspěšnější video snad za poslední rok, že vydal rozhovor s Nadášem Kuběnkou. A, a, podle mě, co se stalo, bylo to, že Kubinka mu řekl, OK, půjdu k tobě, ale na oplátku ty natočíš se mnou video. Já bych mu v ten moment řekla, pr <laughs> A proč? Sibiřané, prosím tě, co to kydáš? Ty, když jsi měl kubienku na Discordu, tak jsi mu tam div neprovedl, vole, výlíz čokoládového věnečku doslova do písmene. A teď tady budeš na někoho nadávat? A z někoho dělat češka? Dobrý, dobrý, jasně, jasně to je pán Síba, ano, relevantní až do úplného konce. <laughs> Protože víš co, já jsem s Kubinkou taky dělal rozhovor, částečně to prostě byla platforma pro něho, aby si zlepšil PR, aby vysílal. Ne, doslova jsme ne, to byla platforma jenom pro tebe, aby si ty nahonil další views, další odběratele a místo toho, abys to Kubinkovi na nandal za jeho bizárek, tak jsem mu tam takhle z... šiu, teda hodil šipku, jenom si vzpomeň vysvětlil nějaké ty své věci. Proto absolutně chápu, že Stej udělal ten rozhovor. Jako, tomu nemám vůbec za to je naprosto v pohodě. Ale na oplátku jít k němu do videa, kde se chováš jako jeho kamarád a ještě tam s tebe děláš ženskou. No, tak se k němu chová. Hele, Kuběnka e, s, se stejem se k sobě chovali normálně, při tom podcastu steje. Proč by se k němu měl stej chovat nějak špatně? Jaký by k tomu měl důvod? Hej, ani ty sám si by řane Kubinkovi nechoval špatně, nic si mu nenandál a fakt tam normálně házel jako totální alpinismus. Uh, dobře, to, že, že, z něho dělá ženskou tu direktivu, ty vole, dobře, není to něco, co abych udělal, jako to vůbec, ale dejme tomu. Ty vole, tak jako na světě jsou asi horší věci. Ty vole, já nechci vyvolat být systém, když je mi to asi jedno. Jo, chceš? Chceš? Doslova chceš? kdybys nechtěl, tak si tohle celý odpustíš, takže nelži. Chceš? Chceš? řekni to na rovinu, chci vyvolat beef ze stejem, potřebuju víc views, potřebuju prodat víc mikin, Hej tečka, něco, mikiny, pět tisíc gramů, nejlepší a nejlavnější mikiny na trhu, dělej, řekni to, vole. Na někoho, na koho nakládáš kontinuálně dva roky, tak potom s ním jdeš do videa, že Aha, čau kamoši, Hej, doslova do pismene, to si přesně udělal ty na Discordu s Kubienkou. Nandával si mu, nadával si na něj, zandával si ho, stíral si ho, pak si jdeš na Discorda. Tak, tak nějak to probíhalo. Tak nevím, jako o co jde teďkom. Ahoj, ahoj kamarádi. Že když se podíváme, tak jakoby Kubinka niči Denisu, Kubinka niči Denisu, Kubinka se zhroutil, Kubinka v prostřednu, Kubinka už to nezvládá, Kubinka... Podíváme se na tvůj výpis videí o Kubinkovi, než jsi s ním natočil uh, podcast na Discordu? Ne, že? Radši ne. Radši ne, bylo by to úplně stejný, takže co? Je v léčebně, konec podcast kontroverzní. Kubinka versus... Ježiš, já tak nesnáším lidi, když prostě kážou vodu a pijou víno. To samý co udělal Stej, dělal a udělal už dávno Sibířan. Tak o co jde? Proč to řeší teďka? Jo, jasně, já jsem zapomněl. Pořádně zandat Steje, aby to prolitlo internetem, aby jsme tam měli ty views. Každopádně musím nechat, že rozhodně tohle video po devíti dnech nemá rekordní views od Sibíka. Doktom špatný, tom zbytečně kyselý, Sibířan. O, já nevím, přijde mi jako neškodné video že se to s ním stejně natočil. O, nemám proti tomu videu nic, pobavilo, si zbytečně kyslý. A ja ja. aj síbo, síbo. Ty jsi tady asi našel špatnou cestu k vytváření beefů. No tak že Kubinka se omluvil. Víš co, ty prostě na něho disíš a stej, jakože k němu nebyl vždycky jenom úplně pozitivní a tyhle těch videí, co já jsem pochopil minimálně z nich, tak k němu neměl úplně nejvíce pozitivní postoj. Ale protože teď se mu to hodilo, protože jinak by k němu nešel na rozhovor, tak řekl, jo, natočíme spolu výdejk, on nevím kam. Bizarně to přijde fakt, jako. Já se nedokážu. Bizard? Bizard, to přijde, to je super, že to přijde jako bizard. Mně to přijde úplně normální. Doslova se ku... stej chová ke Kubinkovi úplně normálně, na rozdíl od tebe, kdy ty jsi mu tam fakt jako doslova podkuřoval. A byl hodnej na tom Discordu, na toho Kubienku, ten síba úplně piu, ale kdyby seděli vedle sebe v jednom studiu, tak si typnu, že si dají Francla. Normálně mu Kubienka servetu kuklu a vyje mu hlavu. Můžu představit, že někdo jako Tadeáš, nebo prostě takovýhle lidi, které, jakože fakt nemám rád kvůli tomu, co dělají, ne, že se jim zasměju, třeba, víš se Brunslíkovi se zasměju, ne, že bych ho ale jako brunclík mi je docela jedno, Kuběnku toho fakt nemám rád, a že bych se rozhodl, on ke mně udělá video, což mi konečně přinese nějaké views. Já to fakt asi půjdu najít, to video. Ok, dejte mi chvilku. Tadeáši. Já bych tady na důkaz jakože dobré víry mezi náma a jakože doufání toho, že se to nezvrtne, bych tady rád jakože dal takhle dárek, to jsme my dva, jakože chápeš, jakože láska. Já, si, já jsem to já říkal, to tu dám že jenom. Je, je, si si na jinému bude se mnou hodně ty, takže je to tady vzadu, tak to lidi pak můžu sledovat. Je pravdou, že pár videí jsem jakože ve tvém méně udělal pár, jakože ně, něco málo by se našlo, možná nějaké Já si třeba. myslím, že minimálně, minimálně 15. Podle mě spíš tak 25, ale kdo to počítá, kdo to má pořád počítat? Chápe, to je absolutně zbytečné podle mě. A jsem rád, že jsi to možná uvědomil, že je to zbytečné. Dobře, tak to máme další tady věc, souhlasíš s tím teda, je to zbytečné. Ano. Co jak já dělám, prostě dělám. Já jsem to slovo ven, dával ven z čistě, čistě, z důvodu. Takhle já veště peníze budou tak, či tak. Tak to, to si prostě řekneme. Takže jako mohl jsem dát v lety ten telefonát ten ní na Instagram, a by to ještě větší šlu, protože by to znělo. Jdu vidět. Já myslím, já myslím to, že mě nevadí. Ale Kuběnka se sněje a nevidím, že by Sibiku nějak Kuběnku zandával a je to 8 měsíců zpátky. Tak co tady řešíš? tak k němu půjdu tak. Nevím, jak že jste byla si v zoufalé situaci, protože prostě views spadají, bla, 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 jasně. Tohle mu přineslo nejvíce views, to měl za poslední dobu z videa. Ale vyměnit za to svoji duší formou, že jdeš tady dělat kamaráda do jeho videa, které až nevím. No, podíváme se, bo, možná mě to video přesvědčí, možná to bude úplně nejlepší video na světě, on ho tam bude konfrontovat, nebudou kamarádi a vůbec. Ale ty si ho taky nekonfrontoval, ty si se s ním bavil, no hele, víš, ale to bylo zbytečný. Kupinka ti řekl, ne, nebylo, a ty, no, tak dobře, no, tak... Ty vole, hej, ty seš takovej pokrytec pohnojenej, Sibiřane, to je hrozný, ty jo. nebude úplně opak toho, jaký byl ve videích, možná jo, myslím, že teď. Co budeme dneska dělat? Co, co mě vyvedeš dneska? Děti, dneska budeme tvořit Drag Transformation Elsa Edition. Protože můj uh, kadeřník by měl udělat novou paruku, ale nějaký ji takže použijeme novou starou. Mm, mm, mm. Dobře, bude jen stará, jen. dobrá. Pa, paruku super udělá ženskou z něho, jo. A Elza? V dnešní době to je velmi často, že se dělají schlap. Já to nemůžu říkat, ty vole, vlastně to je <laughs> moc kontroverzní názor, tohle říká nízi, neříkám to, ježiš Maria, však jsem stichá. Budu stará, Elza. Krásná mladá. Okay, okay, krásná mladá chlupatá okay, Elza. Okay. Ano, to budu. To budu. Bude to pecička, uděláme si kočičku. Mám tady pro tebe paru. Takže jako doslova slova, do uh, název videa je Clickbait, té miluje Kuběnku, to je prostě čistokrvný clickbait a pokus Sibiřana tady o vytvoření nějakého bífu. Uh, to, uh, jak, jak to řekl před chvilkou sám Sibiřan, zoufalej pokus, zoufalej pokus o nahnání views, jo to by mohlo být no. Tak jo Sibo pojď ruchu, nádherný. to je krásný, a pak pro tebe mám korzet, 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 a krásnou modrou sukinku, já se za***l, dneska nejsme se tohle video. To je jako to, no jde vidět, že prostě Stej tam nechce být, ale kdyby to neudělal, mm, není vidět, že by tam Stej nechtěl být, prostě z toho má trochu hlínu, trochu, trochu strach, protože to pro něho asi neznámý, ale Sibířané, dobrý, dobrý, do, dobře, dobře se vyznáš v lidech, ty jo. Mm. Je vidět, že stej tam nechce být. Kdyby tam nechtěl, jak tam asi nebude, ne? Nebo mu prostě řekne: Hele, do tohohle já nejdu. Ach jo, ach jo, Sibiřanovi expertízy, vole. Vysoká škola života a hotovo. Tak tady až k němu nejde do rozhovoru. Jako víc, abych tam prostě řekla, OK, nebudu mít tolik views, prostě nebudu mít nějaké úspěšné video, dobré, ale nestalo by mi to za to vyměnit ty vole, svoji duši v podstatě. Já mám pocit, že ty si svoji duši už dávno vyměnil. Jak to, že tady nemáš eura na chrastění? svého YouTube butonu. Když stej to možná tak nebere, stej to možná tak nebere, nemá takové ego, nemá nic prostě a klidně na někoho nakládá a pak němu jde do videa. Možná jo, možná jo, Hel, já už jsem viděl dva týdny dozadu, že tohle tady až pustovala a já jsem říkal pár kámošům, že kam má to natočím, protože mně to prostě přijde bizarní, že ty na někoho nakládáš a pak jdeš jako kámoš s ním do videa. Přesně to sami si udělal ty s mám to vytahovat znovu, mám to pouštět znovu? Ne, že? Není potřeba asi. Teď ty děláš to samý. Ty na někoho zandáš, pak si s ním ve videu a hej, barecká mu vole, nejky. Ty, Především, když kokos. se teda o Kubinku, což že víš co, on se nezměnil. Kdyby Kubinka se změnil, byl úplně nový člověk, a kámo, ať si se s tém klidně chodí, ty vole, mně to je úplně jedno. No není, není ti to jedno. <laughs> kdyby ti to bylo jedno, tak se k tomu nevyjadřuješ. A i kdyby se Kuběnka nezměnil, a i kdyby byl toxický. A i kdyby se stej rozhodl s ním vyspat, tak je to všechno jenom jejich věc a ne tvoje. Ale ty si na tom potřebuješ hrábnout nějaký views, tak jsi to zkusil, no, dobrý, OK. Ale když kuběka. to je stejný, jako já natáčím tohleto video, abych si hrábl na nějaký views zase. Jo, teď jsem byl nadovolené, vystřelím video s tebou, to víš, že to skočí nahoru. Pro co jiného se točí reakce? Protože do toho chceš rýpat. Chceš? Chceš, aby přišel nějaký nímant a řekl... Hej, vůbec tě neznám, kdo ty seš, co si tady dovoluješ o něm mluvit. Jo? Doslova chceš, aby tyhle ty lidi přišli, dropli ti tam v odběr, udělali ti těch pár halířů na view a takhle, aby se jich tam nasypalo hafo. Chceš to? toužíš potom, to je bez diskuze. Jenom si ty tak strašně rád lžeš a děláš ze sebe svatýho, až to hezký není, ty jo. Pomlouvat někoho za to, co si udělal sám před osmi měsíci, je fakt fantastický. A je úplně stejný člověk jako předešle dva roky a ty si na něho ty dva roky kydal a teď k němu jdeš. Přes... Hej, to je dobrý názor v chatu. Z Zůstaň 12 mu prostě přebral Kubienku a CB je teď prostě salty. Jo, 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 jedné hafo. <laughs> jo, to je docela dobrý, no protože to je ten stejný člověk, na kterého si kydal. Pište mi názor do komentářů. Podle mě tenhle můj názor bude hodně nevyslyšen tím způsobem, že vám to asi bude jedno. Tak já to zopakuju ještě jednou, si Sibiřan. Celou dobu si kydal na Kuběnku a když si měl na Discordu, tak jsme mohli být rádi, že jsem měl na Discordu, protože by to IRL z očí do očí, tak vy dva skončíte pod peřinkou na 69, jak vyšité vole všem, nepřijde vám to divné. Jenom mě to prostě přijde zvláštní z pozice toho creatora, že neudělal bych to asi. Už asi předem vím, že já budu mít hodně nepopulární názor. Doslova ty bys to udělal. Doslova ty bys to udělal. Ale proč no, možná věřím tomu, že ty bys to udělal tak, že bys si pozval Kubienku do videa a pak bys ho podělal s tím, že bys nešel do jeho videa jako na oplátku. Doslova tomu věřím. Prv tomhle. Nebo by dát nějaký dobrý chálec. Já bych si si ti tu paruku jako první věc. Okay. Já ti zkusím <těle> Kamo mi to je možná ještě více nekomfortně než tomu steovi, jak to vidím ty vole, ale pro všechno, ježíš, já do něj strašně úplně zbytečně rypu, že? To je možná... řekl pro všechno a útočil tím na steje. To si děláš srandu. To no to nemyslíš vážně. Sibiřán extra promo OF holkám. Je, kde jsem to jenom slyšel. Promo OF holkám. Hej holky, co máte AF, -ko, potřebujete nabustit, napište mi. Je, pro views všechno, pro peníze všechno. Kde já jsem to jenom viděl a slyšel? Počkej. Něco jako, no, asi a Sibířán extra kanál, že? na nějaký můj nevyřešený problém. Pardon, omluvám se ty jenom Prostě mně přijde, že stej tam prostě nechce být, ale musí. Začátku. Jak jako nalepíme? Co, co to znamená nalepíme? Já jsem že to, to Takže ty mě dáš na hlavu lepidlo? Rěkoliv jako já to, nemůžu... to jel... je spray. To je super. Okay. Okay. Takže to prostě sprejuje na hlavu. A taky Je to v pohodě. Hej, si Bířany homofobní. OK. Hej, mě je 46 let. Mě je 46 let. A s tímhle tím problém nemám. Jsi normální homofob, evidentně. Aj, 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 aj. aby do toho klidně šel taky z prdela. A co? Hele, v to chvilku, když jsi jistý sám sebou. A víš, kdo jsi vevnitř. Tak je tyhle ty věci netrápí. Prostě hej, cajk, pohoda ale síba. Uf, a do toho já bych nešel. A... No tak víme, že síba se bojí gejů, možná, že by se mohl nakazit nebo něco, no tak, tak každý jsme nějaký, no, jako já ne, v já komentář, podle mě. Ale, ale už to trošku drží. Jo, to jsem rád. Si se tam trošku neuvidíte to tvoje vlasy, ale... No, <tějí> Ale já musím nechat, když se tak jako koukám, tak stej by byl celkem hezká holka. <tějí> tak vypadám. <tějí> v pohodě. Je to dobrý, kámo. to byl dotek stej, že? To byl dotek dvou mužů, já teda stej, síbo. To byl dotek dvou mužů, co? A ah, to bylo zlý pro tebe, co? Okay. Za svoji dlouhou kariéru, co dělám reakce, jsem nečekal, že se tady někdy objevím a budu líčen na Elzu, teda jsem kuběnkou. Nečekal jo. jsem to, ale život je prostě kámo někdy prostě život, že? Já bych to čekal, když si v nouzi z views. Hele, Mně se strašně líbí, jak si Bířán vidí jedinou hodnotu jedinou hodnotu. Jsou peníze. Druhá podhodnota jsou views. Kristova noho, proč? Pro boha, proč, Sibíku, prodáváš svý mikinky? Prodáváš svůj merčíček? Budeš ostatní hodnotit podle těchto kritérií, to si děláš srandu. Toto je prostě tak strašně pokrytecký a sorry, že to řeknu, ale video, že bych se nedivil, i kdyby tohle video byl začátek konce Sibiřana. Proto mi špatně, já to teď trošku rozvedu, ty vole, aby, aby to jenom neveznělo, že prostě no stresuju. Po co skončila tady ta pandémia, tak se jí začal trošku padat, jasně nemá tolik views, co mýval. Teď se mi zdá, že se mu daří o trošku lépe, než se mu dařilo předtím, protože předtím měl prostě 50 na videu, teď se mu daří více, ale já se fakt snažím kam vyhnout tomu, abych byl zbytečně zlý, ty vole. Podle mě, když se zeptáte péti a takovýchhle lidí, tak na to budu mít dost podobný názor, jako... Zrovna péti se budu ptát, no jasně půjdu za zombí, která vylezla z hrobu a budu se ho ptát, co si myslí o Stejovi. Celý na křivo, jo. Já? Peťa vlastně o to víc, protože to je mistr konspiračních teorií, ty ale ten si bude že se Stej reálně upsal Diablu. Mně osobně by třeba nestálo to, že bych měl nějak extrémně zhlednuté video za to, že bych musel dělat tohleto. Protože já jsem Kubin... Sibířan se totiž bere moc vážně, to je ono, to je ono. Sibiřán točí jenom na relevantní lidi reakce, teda plesk, pokud to nejsou zrovna OF holky, kde z toho kápne docela dost nejspíš. Takže Sibiřan se bere hrozně vážně a seriózně. Akorát, že to samý udělal před 8 měsíci. Ještě jednou to musím zopakovat. To samý Sibiřan udělal před 8 měsíci. Plul na Kuběnku, pak ho měl ve videu a byl na něho hodně učkej jak Milius. Takže o co jde? O co jde? O nic. O to, že si byřany prostě křivej pokrytec. Takový tehdy taky psal, jak byl v léčebně, odešel z lečebny něco takového, si chci udělat rozhovor, bla, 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 Ale nepotřeboval jsem to natolik, abych se mu reálně jakože fakt vtíral. A tohle to nevím, kámo, jestli bych dělal. Mě by velmi zajímalo. Prostě umět si ze sebe udělat srandu patří k životu. Já za tohle třeba stejně cením. Nebere se až tak moc vážně, aby ze sebe neváhal udělat tak trošku pošuká Magora. Takže dobrý, dobrý, akorát teda Pan Sibiřan to neschválil a jak to neschválil ředitel internetu a ředitel českého OFK, tak je to prostě v pasti. Protože stej tohle 100% sleduje. Byl bych velmi rád, kdyby napsal tady do komentářů, z jakého důvodu to udělal. Já si myslím, že prostě byla tahle domluva, protože vy mezi influencerama chodí, to uděláš něco pro mě a něco pro tebe. Takže Kubenka natočil k němu rozhovor. O... Influ mezi influencerama to chodí tak, že pokud, dokud s tebe něco mám, tak jsem s tebou kámoš. Doslova takhle to chodí mezi influencerama. Nia ginak, nia ginak na oplatku půjde k němu dojít jasně, ale stojí ti to za to. Jako kdyby měl třeba 30k na videu a byl fakt úplně v tak bych to chápal, že mu to za to stojí, ale jako nechci říkat, že líny, on říkal, že má nějaké psychické problémy a takhle, ale stejně kdyby vydával více, tak se nemusí vůbec strachovat s tím, kolik má views, Kdyby vydával každý den co dva dny, tak je prostě úplně v pohodě a nemusí dělat tyhle ty věci a nepotřeboval by ani ten rozhovor s Kubinkou a v pohodě by si žil. Takže z jakého důvodu to udělal, bych byl velmi rád, kdyby napsal do komentářů steak. <laughs> mě by to fakt zajímalo, mě by to vyloženě zajímalo prostě. Přesně. Prostě kámo dítě, Každej, když prostě byl malé Dítě, tak měl nějakou buď Disney princeznu nebo nějakou postavu, kterou prostě jako krašoval nebo šipoval nějakým způsobem. Měl si nějakou takovou postavičku. Já jsem s miloval Elzo. Já mám takový dobrý dojem, že neznám jednoho jediného kluka, který by si v dětství nevyzkoušel mámeny boty, mámeny šaty, etc. Do komentářů. I tady do četu jedničky naházejte, kdo si v dětství vyzkoušel mámeny, šaty, boty a podobně. No a teda hlavně z kluku, jako u se to nějak tak jako nepočítá, jo, takže jako, co tady Sibiřan řeší? Co tady Sibiřan řeší? Je to je jenom o tom nebrat se vážně a tam prostě našel drama, akorát, že to úplně nevyšlo. akorát mi povedlo, že já chci být Elza, než jich chci To bylo takové hezký uvědomění. To je hezký. Koho jsem chtěl p***at? Skára, víš, to je? Dobrý, nepotřebuju asi slyšet, kámo, koho chtěl to jako Slova význam. ano, ano, si, si je homofobní. Cajk. Dery zase tě ptala na nás. No jasně. to je celý ten joke, se říct. no, já nevím, já jsem měl prostě takovou domněnku, že ona zrovna um, ten večer tak prostě si zapala. A prostě jen tak se zeptala na Instagramu, co, je, jaký je etnikum prostě. To je <laughs> všechno. A mě to přišlo docela funny, tak jsem si z toho udělal content. A od té doby tak i rady kámo a prostě mý feláci, i přítelkyně. Tady vidíš, že někteří lidi nemají prostě to nadání na, na biznis. Tohle to udělá, tak já se ho udělá merch prostě. Promarnil si situaci tyhle. To. No jo, a jsme tam, a jsme tam, a jsme tam. Siba honí čísilka. Říkal něco nedávno o tom, že ty čísilka nehoní? a že tohle by, ale kdyby, tak by, no ok. okay to by v pořádku, vysypalo, kdyby to dobře promoval teda, což. Tak se mě prostě občas zeptá, jak je moje etnikum, kámo, prostě. A jak je? Um, Severní Korea, kámo. Fakt? No, jasně. Přesně tyhle ty latentní toxic maskulin typy, pak ve 40 utíkají od manželek za sousedem. <laughs> Vejdy, dobře ty, dobře ty. Ty, a jde se Severní Korey? Můj superým lídr, kámo Kim Jong-un. Jako, jako tvůj táta? No jasně, jo. <laughs> On je smutné, že já nevím, jestli on si jako, že dělá srandu, nebo to myslí vážně. Já. Tak to seš asi už úplnej byl, ne? <sík> <sík> A to byl teďka trochu zmatený. On byl zmatený. Na šuku takový, to je ale prostě se zase víš kozem to je trasa. Hey. Ani, ale jako radno bylo to, že nechápal jsem jako proč budoucí k tomu jako přiměnutý otázky. Asi byla curious. Asi, až, až, až až. asi měla zrovna záluzk na... Myslíš, jo? vole, um, změnu. Jako stačilo napsat, změnu, to je docela real. Tě poznal, díky. Jadu, jdeme, já jsem z toho nešťastný. Nazváme to pokus. Hokus pokus, ty. Já ne, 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 nevím, co se tady děje. On vypadá jako špatně namalovaný. Dobře, hele, toto je, toto je fakt rága. Toto je fakt rága. Má k tomu tady si být nějaký komplexní vyjádření, třeba ke konci? Asi jo, něco ukáž. Tady máme novou kamarádskou dvojici, hodně nevím, no asi věc názoru. Jako fakt 98% lidí tady to podporuje, tak kvůli tomu, že to je venku den, že takže to sledují jenom fanoušci, co mají odběrného kanále. Já budu rád, když vy mi napíšete, jaký máte na to názor. Já chápu, když někdo udělá tu, takovou tu vyměnu, že video za video, protože vždycky, když je za zaradím, tak to prostě, je, že k němu natočíme dvě, tři videjka, ke mně natočíme pět videí prostě. Vý... <laughs> prostě, Ok, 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 okay. hele, Sýbá se evidentně bojí geju. Takhle je jeho věc, že jo, to je jeho problém a jeho starost. Co je docela smutný, že zkusil vytvořit nějaký drámo, který je takový jako strašně falešný. A nebo e, není falešný a poukazuje na nějaký vnitřní síbový problémy. Což je potom o to dost smutnější. Ale zároveň s tím mě teda tak trošku jde do kontrastu to, že na jedné straně Sibiřan nadává na holky, na OFK a na ty nebohé muže, které ty holky vydírají a potom nadává nadává na geje a na nějakou změnu na <laughs> drag queen a podobně a zkouší s toho udělat drama, zkouší zandat steje a třeba je to celý taky domluvený, třeba je to komplot, třeba Třeba, já nevím, třeba je to video za video za video, rozumíš, kubienka z té Sibiřána, tak si řekl, jako, protočíme tam ty views, uděláme tam banger. No ale evidentně Sibiřánovi se to moc nepovedlo, jako, mývá větší views na videu. Jo. Každopádně bych Sibiřánovi doporučil, vzpomeň si, co děláš sám a pak kritizuj ostatní. Jako třeba, zrovna to interview s Kuběnkou. To by mohlo dost pomoct. Uh, nebo taky ne. Ono je to vlastně úplně jedno, protože tady jsme neviděli jeden jediný inteligentní závěr, jeden jediný duchaplný argument. Tady prostě vznikl jenom pokus o býv, pokus o drama. A bylo to cringy jak noha. Totálně. Já si běžena nemám rád od určité doby, a teď si říkám, že jako když tak dlouho jsem na něho nekoukal, jo? Že nám chlapec trochu upadá, že jako prostě to nebude o tom, že stejně nemá views, ale to bude pot... o tom, že Sibířano vypadá views, ale třeba se pletu. Třeba se pletu, hele. Ze 4,5, ze 4 milionů 800 views spadl na 3,5 milionů, o milion views méně, je docela dost na YouTube money. Já si říkám, že mi val víc views na videu jako 100 plus, jo, 100 plus a podobně. A ne 100 za 9 dní, jo. Tak čert čertví? Čert ví. Akorát, že prostě si běžám moc rád, káže vodu a pije víno. Čus.